Jeď, protože já jsem rychlejší, takže. Oj. Dej mu. Zajíždím, jo? Jo? Přejdu. Ale on se za... On se zadu? Ne, to byl Gruffalo, tohle to byl jiný, ne? Jak se jmenuje ten? Gruffalo? Exalt. To byl Exalt? Aha. To byl puk, ne? Tak vidíme, jestli mi třeba rozstřelí, jdu první, že jo? A že by tě rozstřelili, vole. No ještě rozstřelí, jaká je, přejedu, vole. Mám zkusit ty ajíčka tam vymydlit, vole. Ne. Už skáčou do toho, do pustošky. Piče, jdu 2 kila, vole. Do čeho skáčou? Do pustošky. Přemýšlím, chceme na tu bejsku, ale až tam vyběhnu nahoru, vole, to je takový debilní, vole. Tak já na pustošku, to je 2-2, to můžu střílet i od sebe, že jo? Tak to udělám ale jinak. Bychom se vedli počka. Co tam ale? Čechům se modlí složka. Ex šel na server, co tam ale? Pazem. To je ten, co jsme se jítěli. Jo. Třeba. Tačky! Píče, to je před ty. Je to úplně pěkně. To jsem sunul na paráku, ne? Ne. Jo, mám tady týpka za tebou. Mám tam jet, nebo to? Teď mu pomoct asi. Já tam na vás nevidím. Potřebuji pomoct, no? Mám tady týpka za tebou a jde po mě. Tam jedu, schovej se prosím tebe, jo mi hoď mark ty zhruba, jo? Jdu na tebe. Dobrý, to je jo, jsou tady určitě dva, vidím je. Jestli kempy, jak hoď marky. Mark, jde na to. Ty píčo, raketu, vole, kupě. Ovno. Zabil tě? Ne. Mě vykouří v tom strideru, vole. Pobíhá mě, pobíhá. Mě vykouří v tom strideru, vole. Dubino, chylák, hoď mi jeden cíl. Tady u mě, přímo u mě jsou, v lese, přede mnou. Tady z mojí strany, jo? Od přímo toho, u mě. Přímo u mě, 20 metrů, na kraji, kde se mě jeden obíhá, směrem od pogrivka Rogovo, tady na kraji lesa. Jeden je tadyhle v lese, nahoře. Tady, nahoře. A druhý je tady u mě. Před tebou, přímo před tebou za tím stromem. Vlevo, vlevo, vlevo. Ano, tam, doprava. Pacha, ať ti nehodí raketu. Neukazuj se mu prdele, hele. Přímo před tebou, vlevo. Máš ho, vlevo. Musíš mít hlavně rychlost, vole. Oj. Mě trefili, vole. Je TM dvojky venku, pojď Duby. Je venku, to berte kopci. Jeď, musíš jít do prdele. Jeď do hajzlu z lesa teďka. Já už jsem bez koho, vole. To mi je jasný. Nejezdi ke mně, jeď do prdele, doleva. Jsou vrtekovci, jo? Já vím, je mi to jasný.
Vy to kopce nic nevidím, vyjdeš na chvilku a za chvilku zmizte, protože tam... Už jede, asi... už jede, pojď! Pěkně! Další! Pěkně! Máme týpka za sebou ještě, v zádech, ještě hlavně. Potřebuji ukrytí, stůj, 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 ani se nehní. Hoďte mi, má to auto. Pěkně. Stůj a drž. Je tam, já ho vidím, jo? Hajzo v lehkách. Já tě zkusím opravit, nepopravím, nesedím na řidič. Kde je další? V lese před náma, chvíl pogorevka Rogovo. Střílej tam, jestli můžeš, jenom cover, prosím. OK. Už střílí po tobě, já ho vidím. Vyndal mi, vole. Já jsem ho viděl taky. Čaj. Pěkně. Já ti vezmu auto. Jo. Bude tady ještě třetí, nevystupuj z toho auta na tu stranu. A když neskočíš do střelce, odvezeš mi i věci. Opravuju. Poprav si to, budu tady dělat návnadu a jedu rychle pro toho, pro Vartona. Dobrý, jak vám spadnu.